Dámy a páni, dáme si takisto vec, ktorú sme relatívne dlho nehrali, menuje sa a konečne využijeme teda aj nášho z 80. rokov vytrhnutého Mariana Čurka. Menuje sa Opilecká píseň táto vec. A tady spoločne s publikom si musíme vymysleť teda nejaké meno a zamestnání. Dobre si spomínam na to? Fakt sme to dlho nehrali. Meno, zamestnání. Čiže skúste nejaké meno, také možno typické, hoci aké vás napadne, ale celé, hej. Ako? Roman. A druhé? Roman Černý, to je pekné. Čiže Roman Černý, dobre, a skúsme jeho zamestnanie vymyslieť nejaké? Asfaltér. Roman Černý, asfaltér. Dámy a páni, nech sa páči. Jsem asfaltér, dělám cesty tam a zpět a všude mám tér. Já mám rád ty silnice a taky cestičky. Rozjedu se tam a zpět se jedu babičky. Ajdy, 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 jo. Ajdy, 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 jo. Já mám svoji práci rád, miluju jí furt a někdy tu taky spát. Když je tady Kurt. Po silnici. Jedu zase tam. A pak jedu zase zpět. Na baštím se mňam. Ajdy, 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 jo. Ajdy, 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 jo. Jmenuji se Roman. A jsem asfaltér. Já jsem prostě nejlepší. Chtěl jsem být konstruktér. Já tam vrazím komičku nebo pytlíček. Lidi budou koukat jich, jaký jsem curíček. Ajdy, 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 jo. Ajdy, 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 jo. Já si jedu cestičkou. Jednu takhle dám tě za svojí tetičkou. Já jí ho tam dá. Dámy a páni, dnes nás očekovali Richard Kencer, Micha Suchánek, Ondra Sokol, Igor Stella. Já myslel, že ho probujíčí, ne, že jí ho dám. Já se dám si, hop, se poplouvám. Roman, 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 Roman.